Dobré dopoledne, dámy a pánové. TOP 09 se výrazně a zásadně vymezuje proti novele zákona, která by vytvořila centrální hygienický úřad, takový super úřad s naprosto bezprecedentními pravomocemi a možnostmi zasahovat do základních práv a svobod lidí, šmírovat je a vytvářet velkého bratra. Já jsem přesvědčená o tom, že Orwella je skvělé číst, ale rozhodně jej nechceme žít. Je tedy nutné podotknout, že tento návrh zákona vznikal pokoutně v naprosté tajnosti a když to srovnáme třeba s novelizací krizového zákona, na kterém pracuje ministerstvo vnitra prakticky už od jara, a kde došlo k projednání i s opozicí a kde jsme měli možnost klást své požadavky a připomínky, tak v případě tohoto návrhu zákona se ministr Blatný neobtěžoval o existenci této přípravy ani nikoho informovat a všichni jsme tak byli vlastně před hotovou věc postaveni až včera. My se tedy důrazně vymezujeme proti tomu, že by měl takovýto super úřad vzniknout, mít takto zásadní pravomoci, které jdou nad rámec i vyhlašovaného nouzového stavu. Bez nouzového stavu by bylo možné uzavírat školy, omezovat podnikání a živobytí lidem. To je něco naprosto nepřijatelného a my tedy rozhodně nebudeme takovouto věc podporovat a asistovat na ní. To, že hygienické stanice v rámci zvládání epidemie mají klíčovou úlohu a že by bylo možné jejich činnost centralizovat a lépe koordinovat, to určitě k diskuzi je a tuto diskuzi ostatně už před několika měsíci jsme i na jednáních s premiérem a ministry sami iniciovali. Ale aby ten návrh zákona dával jednomu úřadu takovéto možnosti a pravomoce, to jde naprosto za hranu myslitelného a nelze epidemie využít k tomu, abychom vytvořili takto mocný úřad, který prakticky zavede právě ten orwellovský systém v České republice. Další z věcí, která se tento týden bude řešit ve sněmovně, je samozřejmě rozpočet na příští rok. Druhé čtení rozpočtu skýtá příležitost předkládat pozměňovací návrhy a my ji samozřejmě i letos využijeme. Já chci avizovat pozměňovací návrh, kterým chci omezit finance, kterými disponuje Kancelář prezidenta republiky. Domnívám se, že zcela nepatřičně jsou na ten příští rok i nadále plánovány finance na cesty prezidenta, ačkoliv nikam nejezdí. Když už někam jede, tak to je spíše pro ostudu. Takže chceme omezit tyto peníze pro Kancelář prezidenta republiky a konkrétní částce 17 820 000 korun chci tyto peníze přesunout na podporu živého umění. Já myslím, že všichni si uvědomujeme, v jak tíživé situaci je kultura, kreativní průmysl v České republice a všichni, kteří se na něm podílejí a naprosto nezdílím názor prezidenta republiky, že by umělci měli hladovět, jak se vyjádřil. Myslím si naopak, že právě je bychom měli podpořit, aby přežila i kultura. A pokud můžeme, tak to učiníme. V Kanceláři prezidenta republiky určitě těch 18 milionů oželí. Ostatně, ať už se jedná o peníze, které jdou na kancléře Mynáře, nebo se jedná o podporu obory v Lánech, kde dochází i k machinacím, které se dostávají až na stůl policie a vyšetřovatelů, tak se tady v tom případě ty peníze dají určitě využít smysluplněji a když vidíme, jak se dnes snaží prezidentská kancelář zasahovat do bezpečnosti České republiky, tak poslanecká sněmovna má málo možností, ale tuto možnost má, jak ovlivnit právě fungování kanceláře prezidenta. Proto navrhnu opět, tak jako i v minulých letech, přesun z této kapitoly a tentokrát právě na podporu živého umění.